Dělá dobře. Co to s lahvou máš? Ty mám brátvůrst asi. A umíš to vůbec jíst? Ne. Jo? To přijde. Tady k tomu mám preslík. Jo, a teďka jako to zkusím nakrojit. A nemají tady jako klasický muštard. A co si tomu sundal? Co? Co si tomu sundal? Před košku. Můj názor je lepší než v Čechách. A proč? Protože je. Ve Vietnamu je super, jsou tady skvělý přísady, výborný česnek, limetka, langoše. Langoše moc dobrý. Pecka. Výborný. Tomáš řekl, že je autentický a díky tomu, že si tady dáte všechny tyhle ty báječné přísady. Dojmy ty vás první cesty. Paráda. Jela jsem vlevo a předjela jsem autobus. Já to vím, takže já jsem musel předjíždět autobusy. Ale je to pohodička, tyhle, to půjde, to je ovladatelný ta motorka. To je úplně se hledej hospody, když jedeš. No jo. Nestíháš tíž názvy. A mě jediný, co se děje, že řadím obráceně. Jak to má řazení prostě na druhou stranu. Ale tohle jsi to mi taky udělal. A víš, jak je skvělej tvůj batík tam vzadu? Teď je vidím. Takže první 10 kilometrů bez nehody, ale máme tu zatracené 11. kilometr a Jarča to poslala do totálního, do ocelové zdi. A Sláva Míslavý politoval, taky ještě vyprcal, co se baví s nějakým Vietnamcem. A motorka má vohnutou stopačku a brzdu a Sláva to je teď opravovat. Tak jaké jsou dojmy? Žiju. Mám to za sebou, tak teď už nepadám, teď už jenom jedu, jo? A prosím tě, nebal se s nějakýma Vietnamcema, jo? Já si říkám, že to bylo není až večer na bar. Momentový klíč trošku. Momentový klíč. Tak máme za sebou prvních 100 kilometrů. Jak se cítíte? Mám ručičky. Ručičky tě bolej. Já to řeknu na ostro, mám prdel na sračku. Jdeme po prvním dnu. Jsem vyřízený. Jsem vyřízený jako nikdy v životě. Tebe? Strašně bolí prdel. Strašně. Slyší mi to. No, asi takhle. Zvládli jsme to, máme za sebou více jak desetinu cesty celého vejletu. A jsme dobrý, protože to bylo hodně náročný. Ale vyplatilo se to. Zatím takhle panenský Vietnam. Nádhera. A čtyři řepy jedou dál. Xinčao. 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 Co se stalo? Xinčao. Co se stalo, ty jo? Čom toho dám, vásám se maj. Ráno přijde. Vásám se maj. A máš prázdný zadní kolo. Jeba. A o 100 metrů dál. 100 metrů dál, no tam hned je ubytovný. Ubytování. Je první tady servis, ty jo. Máme první opravní. Thank you.
Tak tomuhle se říká offroad. Honda Blade jede. Slávo, kolik si dal těch Američanů, tyjo? Všechny, i s průvodcem a nákladákem před ním. A to hlavně, s jedním okem. To je náš pirát, tyjo. Dejte aspoň jiný. Slepička vám snese jiný. Na zdraví. Na zdraví. Na zdraví. Na zdraví. A taky... Moči pičo. Piči. Sláva, sláva. Cheers, cheers. Moje druhý kolo. Wow. You copy me, okay? Yes. And we make it loud. Yeah. Okay. We do more happy and more lucky we get, yes. Are you ready? Yes. I am on. Once more, we don't understand. Repeat me, just repeat me. Or maybe we do it again. Okay. All right. Are you ready? Yes. Angemoi. Angemoi. Modai bazo. Modai bazo. Hai bazo. Hai bazo. Hai bazo. Hai bazo. Hey. Oči pičo. And how was in the English? It's just the like, sentence. It's just like, hey everyone, 1, 2, 3, cheer. Like that. But we repeat. The last one, like, hi, 1, 2, 3, the finish, drink. Yeah. Yes. Nejsevernější část Vietnamu, dobytá. A takhle se chová prostě dospělý člověk. Chtěl být youtuberem a zatím je z něj opice. Jan Slavík. Hashtag. Jedna řepa. Poznejte dva rozdíly. Jeden je originál, jeden je fejkovej. Pumpaři. Jednou rukou. Jasně, vy se bavíte a já tady sedu magi v kostkách. No to jedno, tamhle to taky končilo tím přívozem. Tě. Tak čekáme na bambusový přívoz, aby nás převez. Tyba, přes... to je siest, to je teplo. Tyba. Nemusím to jít znovu, že ne nahoru. To pojedeš po tím druhým. Počko, tam přijedeme takhle a tamhle půjdeme na tam a zase takhle nahoru. To je cesta. Tyvej, to bylo 100 metrů, tyvej. Ne, to bylo nekonečné. Dobrý to bylo. Co děláš, Rasťo? Mám už
Ne. Ale, ok. Vlastně pomáhá kolegoj. Právě táhnu víc než on, tak ho přetáčím, jo. Tyhle jsou mokvě. Bên này là ba có bà, bên này là hai già. Bên này là sông ngô quế. Đây là ngô quế. Cái này bỏ lông ba. Thử đĩa bỏ lông ba. Yeah. Sao ngô quế chứ cả? Ông là phải dân tàu Mông. To byla asi nějaká historka. Ne, ale jsou tam tady. Ona jsou tam Mong. Vůbec ti kámo nerozumím. Ale to nevadí, hlavně ty nás dostaneš na druhou stranu. Jak se vám plaví? Krása. Řepy. Mám mořskou nemoc. Ne, ale jsou tam Mong. Bên này là có bà, ông là phải ngờ có bà. Thầy vì con. Power. Ok. Và cái dây các ở xa thì an toàn. Yes. To je dobrý, tady má natáhlou lanovku, tyjo. Takhle převáží lidi. Tamhle z vrchu jsme přijeli. Z té zatáčky. A už tam skoro budem. Co pak si dáte? Pivo, prosím. A jaké byste si přál? Saigona, prosím. Saigona, OK, jdu to hledat. Nevím, jestli ho máme. Je tady jeden krásný Saigon. Ten je krásně zachlazený. A nedáte si ještě Red Bull, máme vynikající vietnamský Red Bull. Chcete si ještě něco? Ne, děkuji. Neplatím. Tak, přijďte zač, naschanou. Dobré ráno, Vietname. Podívejte na ten výhled. Co máme dnes k snídani? Opět palačinky, ale dneska s mangem a s banánkem. Takže máme za sebou 1421 km a jsme zpátky v Hanoji. Dneska jsme trochu zmokli. Maličko, od rána chcelo. Od rána chcelo. A je zaprší a prdel furt bolí. Čau přátelé, tak sever máme za sebou, vracíme motorky, dali jsme to, trochu jsme zmokli, v podstatě bez nehody, od té doby, co jsme vyjeli za Noje, že jo Zlato? Motorky nás dovezly, myslím si, že vypadají obstojně k tomu, co jsme s nima prováděli, a pokud někdo přemýšlí jet do Vietnamu, tak doporučujem 100% tyhle motorky. Ne nějaký krosky nebo něco takovýho. Vůbec. Tahle motorka zvládne takových věcí, že to není ani normální. Tak čau, my pokračujeme dál. Nemáš tu skličku malou? Vám, protože s tím brám za tím lepší.
Tak kozet i rychlost. Jsme doma dneska. Prostě ukáž naší komůrku. Kde je to, že to spíme, ty vole? Ježíš, dnešní hotel je takovejhle. Nejčistější film tady. Takže po 800 kilometrech jsme ve středním Vietnamu. Paradoxní je, že jsme měli pouze 9 minut zpoždění, takže paráda. Jak dlouho jsme byli bez holek? Den. Ani mi chybělo. Mýmu zadečku to taky chybělo. Tak máme nové koně. Stejná stáj, jiná barva. O 800 km dál a pokračujeme v naší vietnamské jízdě. Tentokrát po středním Vietnamu. Projeli jsme skoro celý Vietnam a tak, jak řekl Jeremy v roce 2008, ten pohled za to prostě stojí. Oho, to díl! Jdeme na poslední výšku s motorkama a takhle jsme si to štrádovali celou cestu. Hele, všechno si pozapínejte, to je něco z traky. Já nic nemám, prdí. Hele, už ti leze na motorku. Pálí to. Nalez tam. Co? Hele, už je. Počkej, ona už jí vlezla na motorku a když jí vyhnala, tak na ní utočí. Jsme v cíli našeho motoputování. Vracíme naše krásky. Jedna je tady. Jsou tady. A musím říct, že tato motorka udělala takový práce a odvedla takovou skvělou práci, že to je neuvěřitelný. Z začátku jsme přemýšleli, že si mám takovýhle enduro. Ještě jsme tak neudělali, protože tato motorka to, co zvládla, to, co přejela, uvezla tři velký chlapy a jediný problém byl píchlá duše a uteklej jeden tlumič vepředu, jinak bez problémů ujela přes 2000 km, 2200. A určitě bych neměnil, pokud někdo přemýšlíte nad tím, že pojedete do Vietnamu na motorky, tak 100% si vemte tohle, vypadá to jako obyčejný skútr, ale projedete úplně všechno, každý to opraví, protože to všude ve Vietnamu jezdí. Takže určitě pokud, tak tyhle krásky. Honda Blade 110 kubíků. Perfektní. Tak čau. Už jsme zase bez motorek. Jedinej Tom měl neflek. Šťastné shledání. Jo, jsme tady. Právě komplet. Tak jsme komplet a nic se nám nestalo. Tak to je asi konec výletu. Takže zase za rok. Čau, čau.